A tým odchází na statový čáru. Držme jim palce. Děvčata, ukažte, jak to umíte. Závodníci, na místa, připravte se. Postoj! A je odstatováno, Žernovice útočí. Takže tým Zuzana na koši. Johanna by měla být na stavicí. Zuzana na koši. Sáša. Jedna dešta. Rozhodují 18-14 na druhém 17-47, takže 18-14 je hodnota, která se zapisuje pro tým Žernovice.